Milí diváci, ráda bych vás oslovila jménem Rady kvality. Vyhlašujeme totiž další ročník Národních cen České republiky, a to za rok 2021. Soutěž tvoří tři základní ocenění. Národní cena kvality České republiky v programech Excelence, Start a CAF, Národní cena České republiky za společenskou odpovědnost a konečně Národní cena České republiky za kvalitu v rodinném podnikání. Ocenění mají různé kategorie. A protože víme, že dlouhé zdravice nepříliš fungují, doporučuji i hned v úvodu, podívejte se prosím na národní portál, který se kvalitě a společenské odpovědnosti věnuje podrobně, stejně jako cenám samotným. S dovolením ale ještě připomenu 20-letou tradici národních cen. Během ní se ocenění stala nedílnou součástí národního programu kvality. Významně totiž pomáhají naplňovat filozofii a systémový přístup nejen ke kvalitě, ale také ke společenské odpovědnosti a udržitelnosti. Pomáhají soukromým i státním organizacím a také samosprávám. Díky Národnímu programu kvality a cenám, o kterých tu mluvíme, se mnoho subjektů vydalo cestou zlepšování, či lépe cestou excelence. A právě to zvyšuje konkurenceschopnost České republiky. Právě za to vám chci poděkovat. Díky moc všem, kteří vytváříte přidanou hodnotu a jde vám o kvalitu a společenskou odpovědnost. Také bych tu chtěla ještě rychle zmínit, že se letos mění hodnocení národních cen kvality. Zavedli jsme totiž model EFQM 2020. Tak co, přihlásíte se? Formulář, harmonogram i další informace najdete na adrese www.národniportál.cz. Přeji vám hodně úspěchů a energie. Ať se vám nejen v národních cenách České republiky daří.